Portál Proti Proud dne 2.10.2022 uveřejnil článek s názvem Průlom značek JZH plus DK. Malý začátek velké proměny. Kolaboranti se nemění. Lež jako nejvyšší evropská hodnota. Písek v soustrojí pyramidy zla. Bolševická kavárna obráceným neodpouští. Co ještě musí přijít? Autor článku Petr Hájek komentuje závěrečné výstřely podzimních voleb, dovozuje z jejich výsledků opatrný optimismus a varuje mlčící většinu, že její dlouhé ticho se může stát pro ně samou pohřebním maršem. Teprve včera skutečně skončily podzimní volby. Před týdnem v těch komunálních posílilo významně SPD a Ano, zatímco Fialova vláda ztratila. ODS dokonce výrazně. Ve druhém kole senátních dominovaly naopak strany vládní pětikolky. Tím víc její komsomolské propagandisty k rozběsnění dráždí, že do senátu pronikly dvě ženy, nespojené s Pražskou, Brněnskou a tak dále, kavárnou Jana Zertek-Hamplová na Kroměřížsku a Daniela Kovářová v Plzni. Bez dlouhých a složitých rozborů lze konstatovat. Mlčící voličská většina stále mlčí a disciplinovaně volící vládní menšina je zase o něco menší. Ke komunálním a prvnímu kolu senátních voleb nepřišla ani polovina oprávněných voličů a parlamentní opozice přesto posílila nejen v zastupitelstvech po celé zemi. Babišovo ano dostalo své kandidáty do druhého kola v sedmnácti senátních obvodech. Jeden dokonce byl zvolen přímo. A postoupily i zmíněné dvě nekavárenské, tedy opravdu nezávislé právničky a jedna kandidátka SPD. To většinové mlčení se až na voliče zmíněných dvou výjimek tento víkend změnilo v hrobové ticho. Opovržení senátem je prostě nezlomné a vyjadřuje je i valná část vládních voličů. Jen v hlavě, kde Andrej Babiš jistou skupinu našich zhysterizovaných podvolených spoluobčanů nechtěně mobilizoval, byla účast o něco vyšší. Tajvanec prostě musel vyhrát. Fialoví věděli, že pouze tak bude možné volby interpretovat jako Babišovu porážku a to je jediné, oč v symbolické rovině ještě usilují. Vědí, že všechno ostatní je prohrané, což jednoznačně potvrdili obě poslední masové demonstrace v Praze a dalších městech. Po titulek Kolaboranti se nemění. O cenější je těžce vybojované vítězství obou žen, nyní kavárnou proklínaných snad ještě oplzleji, než během předvolební kampaně, tito v jiných případech tak vzorní strážci politické korektnosti, čti autocenzury, liberálnosti a slušnosti potvrdili, že tyto hodnoty se týkají pouze těch, kteří se podvolí, kteří opakují mainstreamové fráze o naší údajné svobodné demokratické společnosti, báječné bruselské vládě pětikolky a loajalitě americkému světovládnému cynizmu a nenávist. To ovšem na místě prvním ke zločinnému Putinovi, který nám vzal plyn, vrhá nás do temna energetické zkázy, protože bezdůvodně napadl Ukrajinu a teď vede válku proti západu, k němuž od posledního převratu prý už opět patříme. Na věčné časy a nikdy jinak, alespoň než zase přijde nový protektor, jemuž se naši věční kolaboranti budou stejně obřadně klanět, i kdyby měl třeba šikmé oči nebo na praporu islámský půlměsíc. Potitulek? Lež jako nejvyšší evropská hodnota. Tedy ne, že energetickou zkázu záměrně vyvolal Brusel s zeleným údělem jako další úder velkého resetu po přípravném zastřelování covidismem a vakcinační diktaturou při vznešené práci na likvidaci podstatné části světové populace. Ne, že Západ porušil všechny sliby a spojené státy, schovávající se za křoví NATO, obklíčili Rusko, vyvolali státní převrat v jeho měkkém podbříšku a za pomoci kijevských nácků s krajci na vlajkách, na kůži i v hlavách se chystali na Rusko udeřit ale předtím zmasakrovat ruskojazyčnou menšinu, která se kijevským pučistům zepřela. Ne, že dovoz levného ruského plynu do Evropy nejprve zakázali bruselské sankce, poté co Západ ukradl více než 300 miliard ruských dolarů uložených v západních bankách a odmítl platit za energie a další suroviny v rublech, na které v Moskvě nedosáhne. Ne, že pro jistotu washingtonský dement nebo kdo ho vodí nechal zničit oba plynovody, aby byla jistota, že se Německo s Ruskem nakonec nedohodne na mírové koexistenci, na pokračování oboustranně výhodného obchodu. Ne, za všechno může Putin, lež jako prostitutka umístěná na oltář a určena k obřadnému klanění podvolenými davy místo Boha povýšena na nejvyšší z evropských hodnot, které u nás tak příznačně agresivně hájí neziskovka stejného jména s mnoha milionovými příjmy od protektorů z USA i Bruselu. V čele s neúspěšným homopornohercem. Po titulek Písek soustrojí pyramidy. Jestliže za této situace obě nebojácné právničky vstupují do Senátu, je zcela pochopitelné běsnění, kterým to fialové falangy v hlavních režimních médiích a na sociálních sítích doprovázejí. Vědí totiž, že nejde o zanedbatelnou nerovnost v jinak tak pečlivě srovnaných a prokádrovaných zástupech členů horní komory parlamentu čest několika výjimkám. Ty výjimky tam ovšem pronikly ještě v úplně jiné situaci, Nikoli za hysterického jekotu a protektorátní udavačské atmosféry mafie fialových, politice i v médiích. Tihle všeho schopní, neschopní nás potřebují zatáhnout do války, jež má zakrýt hospodářskou a mravní destrukci státu a národa, kterou dle cizích not a zájmu plánovitě uskutečňují. A jakýkoliv hlas, který na to může z výše oficiální instituce upozornit, je pro ně proto mimořádně nebezpečný. Nejde o počet. Pyramida moci, kterou budují, je totiž postavená vzhůru nohama. Balancuje na špici se základnou nahoře. Lidová vůle, z níž by měla vycházet, je čirá propagandistická virtualita a dál se rychle zužuje. Pyramida je tak stále více nestabilní. Nebezpečí, že se převrátí zpátky v uvozovkách na nohy do přirozené pozice a totalitní moc v základně se při pádu roztříští na kousky, je každým dnem větší. Dozrávající lidový hněv ji začíná ohrožovat zvenčí a jakékoliv na pohled i nepatrné zrnko písku v obludném soustrojí uvnitř může být tou poslední kapkou, která způsobí kolaps, a protože to její stavitelé vědí, začínají se třást strachy a proto tak ječí. Po titulek bolševická kavárna neodpouští. Jinak řečeno, ten dvojí senátní úspěch je mnohem víc, než v této chvíli dohledáme. Nemyslím, že Jana Zirtek Hamplová a Daniela Kovářová tam způsobí revoluci, ale i pro korporátní média bude mnohem těžší je ignorovat, takže vedle základu skutečné opozice ve sněmovně, řeč je o dvacítce nepodvolených Tomia Okamury, u babišovců je to často při nejmenším sporné, včetně jejich šéfa, se nyní objeví i gravitační zrnka v Senátu a politickou policií a justicí pro následovaný Andrej Babiš bude mít dále zúžený prostor k rozhodnutí, zda se ke skutečné opozici také přidat. Třeba už konečně pochopí, že i kdyby se postavil na hlavu jako ta pyramida, nic mu to nepomůže. Stejně tak je to i s Milošem Zemanem, který obrátil na obrtlíku v domnění že mu, nerespektive jeho podivnému biznisovému okolí, to po opuštění prezidentské funkce kavárnici v politice a tajných službách nespočítají. Ostatně stejnou chybu udělal i nový pražský arcibiskup Jan Graubner, když na svatého Václava pronesl ve Staré Boleslavi ostudnou v uvozovkách provládní řeč, skvěle mu na ně odpověděl v právu ombudsman Stanislav Křeček, aby se odlišil od svého předchůdce národu odaného Dominika Duky. Odvládnoucí kavárny nezíská nic a ztratí i ty, kteří, byť s výhradami, měli Dukovu církev za jednu z národních kotev. Potitulek, co ještě musí přijít. Situace v celé Evropě se každým dnem stává dynamičtější. Ukazují to i výsledky voleb v Itálii či ve Švédsku, možná i brzké předčasné volby na Slovensku. Bruselští bachaři tuhle vozovkách věznici parmskou ještě donedávna suverénních národů dlouho pohromadě neudrží. O to víc stupňují násilí, cenzuru a rdousí poslední zbytky občanských svobod. Teď se ji snaží uvrhnout do strachu ze ztráty základních existenčních podmínek. Ordinují tmu, zimu a brzy i hlad. Doufají v poslušně, Skoupené hlavy, ale odpovědí bude spoura. Naše v uvozovkách mlčící většina, to sice už určitě rovněž tuší, ale ještě tiše doufá, že to všechno je jenom noční můra, která přejde a zmizí. Co ještě musí přijít, aby pochopila, že to není zlý sen, ale realita, že to, co v uvozovkách probuzení, nepodvolení, skandují na náměstích a vystavují se tím i přímému nebezpečí, protože stále víc jim hrozí státní represe od ohrožených elit uchvatitelů není povolený majdan, který připravuje majdán nějakých velkařů páté kolony Bruselanu u nás. Že je to skutečný protest zatím ještě pozoru hodně civilizovaně míru milovný. Pokud pochopí pozdě pát pyramidy, vracející se do rovnovážného stavu přirozeného života, může zválcovat i je. Nemluvě o tom, že v úzkosti mohou bruselané, u nás i v ostatních zemích, společně s Washingtonem rozpoutat totální válku s Ruskem. I proto jsou obě inteligentní, vzdělané dámy v Senátu právě v této chvíli tak důležité. Je to vítězství, které otevírá okno příležitostí. Možná malý začátek velké proměny. Velkého resetu po našem. Tolik celý článek.